cries out for the love of God. As she's walking out the laundromat, down the street, and it's the short way home. Feeling special, 'cause she's so alone. We know the world's full of lonely people. It shows the world's full of lonely people. She shrugs her coat off and then locks the door. Eats her dinner on the kitchen floor. Writes a poem. Every singer sings the same old song. It goes, the world's full of lonely people. It shows, the world's full of lonely people. It shows, yeah. Tady usekají nám palice, ruce, nohy. Co jste říkali o těch LED televizích a o těch USB konektorech? To se nám zdálo. To bylo asi vlastně vole, to na všech těch obrázkách, vole, to, že tam tady mají jeden dobrý vlak, ty vole, který posílají, vole, když na denní strany, ty vole, jedna na jich, vole. To je úplně super, to je hodně. Tyhle ty obrázky z Vietnamu na netu. Ale Barča už spí, tam už hází slík. Ty pičo, vole, už chápu, vole, co to znamená ruská výroba, ty vole, by sloužilý, vole, ruský stroj. To věřím, že tam jdeš to transsibirskou magistrálu fakt ten týden, ty vole, to bych si nemohem odtahoval, ty vole. Watch no dream. No, no.
Ty snad ani nemůžu fotit tohle. Tak musíš. Tady není dost prostoru na to, to vyfotit. Tohle to jsou hlavní dveře do vagonu. Takhle to vypadá. Za jízdy. Dveře jsou otevřené. To je hospoda u šítního žida. To jo, který bych chtěl prodat, ty vole. Který sice prodává no, asi 10 druhů zmrzliny, ale jakož je od sebe nerozezná, jak je dává za nejvyšší taxu. Už se nám dělá bašta. Je to překvapení, vůbec nevíme, co to bude, asi polívka. Chtělo by to trochu vymalovat. Ale jinak docela knajpa. Tak. Tenhle závěr je pro příklad, aby jsme věděli, po čem se poserem.
Vyliš nám. To je dobrý. Jseš moc daleko. Ty vole, seš blbej, já mám, vole, ruku na přední brzdě. Musíš nějaký to? Nějaký stříkné dobý pohled v šťárny. Double kick flipa. 3-6-5. Aličko, hej.